Ahojky, tady je Fialka a já vás vítám u nového videa a dneska se podíváme na takovou sérii případů, která je přisuzovaná jednomu pachateli. V každém případě, teďka už se pohodlně usaďte a jdeme na to. Tady se dá říct, že se nejedná pouze o jeden případ, ale jedná se v podstatě o sérii případů, u kterých si policie myslí, že spolu souvisí, to znamená, že všechny tyto případy by měly být jednoho pachatela. Ten by měl být zodpovědný za to, že připravil o život nejméně devět žen a další dvě, že zmizely v New Bedfordu v Massachusetts mezi březnem 1988 a dubnem 1989. Tento pachatel je taky podezřelý z napadení nějakých dalších žen. Všechny jeho oběti byly v podstatě intimní pracovnice nebo nějaké další ženy, které třeba měly co dočinění s nějakými zakázanými látkami. Všechny byly nalezeny v okolí Dartmouthu, Freetownu a Westportu nebo podél Massachusetts Road 140. Co se týká těch samotných obětí, tak ty oběti, které jsou identifikované, tedy jsou Robin Lynn Rhodes, které bylo 29 a byla nalezena 28. března 1989 u Massachusetts Road 140 ve Freetownu pátracím psem. Předpokládalo se, že zmizela někdy v březnu nebo v dubnu 1988. Robin předtím měla něco s jistým Kratem Pontem, který se stal podezřelým tady v tomto případu a i když ona nikdy jako nedělala intimní společnici, tak znala některé další oběti a s některými byla i vložena jako kamarádka. Další obětí byla Rochelle Clifford Dopierala, které bylo 28 a pocházela z Falmoutu. Ta zmizela někdy koncem dubna 1988, přičemž její tělo bylo nalezeno 10. prosince 1988 ve Štěrkovně u Reed Road pod stromovým hájem asi dvě míle od Interstate 195. Její tělo bylo částečně oblečené, bylo na ní poznat, že byla bytá. I tato žena znala Kennetha Ponteho, který byl taky tady z tohoto případu obviněn. Rošel navíc i svědčila proti jinému muži, který ji intimně napadl, ale ten v tomto případě podezřelý nakonec nebyl. Naposledy byla Rošel viděna s přítelem jedné z dalších obětí, což byla Nancy Pejva. Ten přítel té Nancy byl taky snad odsouzený za nějaké další kriminální věci. V tomto případě ale podezřelý opět nebyl. Další obětí byla Deborah Lynn McConnell, které bylo 25 a pocházela z Newportu. Ta byla naposledy viděna někdy v květnu 1988 jejím otcem po pohřbu její matky na místním hřbitově. Předpokládá se tedy, že tohle byla třetí oběť. Její tělo bylo nalezeno 1. prosince 1988 u Massachusetts Road 140 v Freetownu. Neměla na sobě žádné oblečení, pouze pod prsenku měla omotanou kolem krku. Další obětí byla Debra Mederoy, které bylo 29 a pocházela z Fall River. Naposledy byla viděna v New Bedfordu snad po nějaké rvačce a jako nezvěstná byla nahlášena 27. května 1988. Ona byla vlastně jedním z prvních nalezených těl a identifikována byla už v prosinci 1988. Její tělo bylo nalezeno 3. července 1988 ženou, která si šla odskočit do lesa na kraji silnice na Massachusetts Road 140. Její pozůstatky už byly poměrně dost rozložené, tělo bylo umístěné na zádech a její nohy byly směrem k dálnici. Příčinou bylo podle všeho škrcení, kolem krku měla omotanou podprsenku. Její přítel byl následně jako podezřelý vyloučen. Další obětí byla Kristýna Monteiro. Té bylo 19. Naposledy měla být viděna někdy v květnu 1988 a od té doby o ní nebylo ani vidu, ani slechu. Další Marilyn Cardoza Roberts, které bylo 34, tak byla naposledy spatřena někdy v červnu 1988 a od té doby taky už nikdy nikdo neviděl. A nahlášena jako pohřešovaná byla až v prosinci 1988 a právě jako pohřešovanou nahlásila sousedka té Kristiny Monteiro. Další byla Nancy Lee Pajva, tu už jsem předtím zmínila, že se tam jedna z těch předchozích obětí bavila s jejím přítelem. Nancy bylo 36, pocházela z New Bedfordu. Naposledy byla viděna kráčet domů z baru zvaného Whispers Pub 7. července 1988. Po nahlášené potyčce se svým přítelem v South End v časných raných hodinách. Její tělo, které bylo svlečené, bylo objeveno vedle Interstate 195 v Darmontu 30. července 1988. Našli tam dva muži, kteří tam jezdili na motocyklech. Její tělo bylo nalezeno ve stejné poloze jako tělo Debry Mendeiro. Položené na zádech a nohy směřovaly k dálnici. Policie taky věřila, že příčinou u Nancy bylo opět škrcení. Její přítel byl jako podezřelý vyloučen. Další obětí byla Debra Greenlow Demelow, Te bylo 35 a naposledy byla viděna 11. července 88 v New Bedfordu. Její tělo bylo nalezeno u východně směřujícího nájezdu Reed Road na Interstate 195 8. listopadu 1988. Její tělo bylo svlečené, leželo v oblasti, kde bylo hodně stromů a její oblečení bylo různě rozházené ve větvích těch stromů. Byly u ní ovšem nalezeny i věci, které jí nepatřily, ale patřily jiné oběti a patřily právě té Nancy Paiva. Další byla Mary Rose Santos, Té bylo 26 a pocházela z New Bedfordu. Ta byla 16. července 1988 vysazena svým manželem, se kterým se nedávno usmířila poblíž autobusového nádraží v centru města. A naposledy byla viděna tančit v The Old Quarter Deck Lounge o 5 hodin později. Její slečené tělo bylo nalezeno z pivní láhvy 31. března 1989 u Massachusetts Road 88 ve Westportu dvěma chlapci. Podezřelý byl opět Kenneth Pond, který dokonce jejímu manželovi pomáhal vyrábět letáky po zmizení jeho ženy. Další byla Sandra Botelo, té bylo 24 let. Svůj byt údajně opustila 11. srpna 1988 v 11 hodin večer a už se nevrátila. Byla posledním nalezeným tělem, které se nacházelo v lesích u Interstate 195 v Marion 24. dubna 1989. Její tělo bylo opět svlečené a údajně tedy leželo jako v poloze plodu. Další byla Don Mendes, té bylo 25. Naposledy byla viděna v New Bedfordu 4. září 1988. Tehdy přišla ze svého bytu na rodinnou oslavu křtin, její tělo bylo nalezeno 29. listopadu 1988, zase asi u nájezdu z Reed Road Interstate 195 pátracím psem. Tělo bylo celkem dost rozložené, ale i tak se podařilo policii získat otisk prstu, což právě vedlo k její identifikaci. No ale kromě obětí, tady v tomto případě byli i nějací podezřelí. A teďka se teda na ty podezřelé podíváme. Jedním z podezřelých byl muž jménem Antony de Garcia. V květnu 1989 byl policii poskytnut obrázek 26-letého stavebního dělníka Antonyho de Garcia. Jedna z intimních společnic, která se jmenovala Margaret Medeiros, policií obrázek ukázala. A ona ho popsala tak, že má postavu jako boxer s takovým trochu jako ploším nosem, ale ona, i když tady tento obrázek ukázala policii, tak ono to nebylo tak, že ona by přímo identifikovala toho Antonyho, že to byl on, ten muž, který tuto ženu napadl a pokusil se jí udusit, ale ona prostě té policii jenom jako řekla, že ten muž vypadal jako tady ten muž na obrázku. Antony de Garcia byl později přizván k výslechu a byl předveden před tajnou velkou porotu, ale ve výsledku nebyl nikdy obviněn, Okresní prokurátor Ronald Pina potom požádal soudce o vydání příkazu k zatčení de Garci, a tady tento příkaz k zatčení by ho obvinoval ze sednácti pokusů o intimní napadení a útoky na několik dalších intimních pracovnic v oblasti Wall Street. Poté, co byl Antony de Garcia informován o příkazu k jeho zatčení, tak se po poradě se svým obhájcem sám tomu soudu vzdal, takže se dá říct, že se přišel nahlásit, že teda je tady a ať si ho teda zatknou. Byl tedy zatčen a byl formálně obviněn z těch sedmnácti útoků. Soudce mu tam stanovil nějakou poměrně dost vysokou kauci a Antony de Garcia samozřejmě, že nebyl schopen tuto kauci složit. Takže strávil dalších 13 měsíců v okresním vězení kvůli obviněním, která proti němu vznesl okresní prokurátor. Antony měl během 13 měsíců vězení v okresnici 18 soudních slyšení. Jeho obhajce podal u soudu 18 návrhů na předložení důkazních dokumentů, včetně žádosti o snížení kauce z důvodu nedostatku důkazů, které proti Antonimu předložila okresní prokuratura. Každý jeho návrh byl ale předsedajícím soudcem zamítnut. Antony si nakonec najal jiného právníka, a ten potom podal na okresní státní zastupitelství nějakou stížnost za nepředložení důkazů a ten advokát to v podstatě udělal tak, že tady v tomto případě ten soudce nakonec neměl jinou možnost, než Antonimu tu kauci snížit. V každém případě Antony de Garcia byl nakonec propuštěn 27. června 1990. Bezprostředně poté, co byl propuštěn na kauci, byl ovšem zatčen za údajné vyhrožování tomu prokurátorovi, který ho právě stíhal a uvěznil. Následně byl ale znovu propuštěn. Nakonec byl nalezen bez života, asi měsíc po svém propuštění 17. července 1990. Jeho tělo bylo nalezeno v domě rodičů jeho bývalé přítelkyně ve Freetownu. Našli ho ležet tváří dolů pod piknikovým stolem na jejich zahradě. Freetownská policie, která na místo dorazila jako první, uvedla, že se jednalo o násilný čin, že ho prostě někdo připravil o život. Okresní státní zastupitelství však později rozhodlo, že si ten život nejspíš vzal sám. Pitevní zpráva ovšem tady toto rozhodnutí okresního zastupitelství úplně nepodpořila. V pitevní zprávě prostě bylo uvedeno, že se jednalo o násilný čin a že ho někdo připravil o život. Navíc bylo trochu zvláštní, že tady k tomuto, že ten Antony teda přišel o život, došlo vlastně okamžitě poté, co zvláštní prokurátor propustil právě již tolikrát zmiňovaného Keneta Ponteho, jakožto hlavního podezřelého ve vyšetřování tady těch našich případů. Úřady ale ve veřejném vysílání uvedly, že z největší pravděpodobností si Antony de Garcia vzal život poté, co byl upozorněn na to, že nyní bude on nejspíš považován za hlavního podezřelého v souvislosti tady s těmito případy na dálnici v New Bedfordu. Rodina de Garciových věří, že Antony se stal obětí trestného činu. Jeho matka potom ještě podávala nějaké žaloby proti úřadu okresního státního zastupitelství, a ve výsledku se asi dá říct, že nikdy nebyly úplně nalezeny žádné důkazy, které by Antonyho spojovaly právě s některým z těch sedmnácti případů, které se týkají toho našeho případu nebo jiných útoků, z nichž byl obviněn okresním prokurátorem. Prostě tam nebyly nalezeny žádné důkazy, které by ho s něčím tady z těchto případů spojovaly. Dalším podezřelým byl právě Kenneth Charles Pond. V srpnu 1990 velká porota obvinila právníka z New Bedfordu, Kennetha Ponteho, kterému bylo v té době 40, z toho, že připravil o život Rochelle Clifford do Pont Pond měl pestrou minulost, včetně užívání zakázaných látek a taky předchozího incidu z Rochelle. Okresní prokurátor okresu Bristol Ronald Payne, navrhl, že Pond nejspíš připravil Rošel o život, protože údajně plánovala odhalit jeho aktivity, které se týkaly prostě zakázaných látek. Matka Rošel uvedla, že její dcera kdysi dala své telefonní číslo Pontovi pro případ, že by prostě potřeboval zastihnout. Pont taky přiznal, že Rochelle zastupoval v dubnu 1988, což bylo krátce předtím, než zmizela, když obvinila jiného muže z intimního napadení. V září 1988 se Pond přestěhoval do Port Richey na Floridě. 17. srpna 1990 byl tedy obviněn. On ovšem tvrdil, že je naprosto nevinný a složil kauci 50 tisíc dolarů. 29. července 1991 bylo okresním prokurátorem obvinění staženo s odvoláním na nedostatek důkazů. Následující rok byla zbývající obvinění z těch zakázaných látek stažena taktéž. Pond se znovu objevil ve zprávách v květnu 2009 kvůli dvěma samostatným incidentům. Policie tehdy rozkopala příjezdovou cestu a terasu bývalého Ponteho domovňu Bedfordu Bagrem ale nedokázala tam najít teda důkazy, které by Ponteho spojovaly s nějakým zločinem. Ráno 15. května byl Pont zatčen za krádež v obchodě a byl nalezen se čtyřmi plechovkami sardinek a kusem síra ukradeným z obchodu Price Ride v New Bedfordu. 27. ledna 2010 byl Pont nalezen bez života ve svém domě v New Bedfordu. Úřad okresního státního zástupce okresu Bristol odmítl jako příčinu nějaký trestný čin. Dalším podezřelým byl Daniel Tavares. Ten se narodil v roce 66 jako nejmladší ze čtyř dětí N a Daniela Tavareze staršího, který byl důstojníkem amerického námořnictva. Když mu byly čtyři roky, tak se jeho rodiče rozvedli a jeho otec se přestěhoval na Floridu, kde se znovu oženil. Takže Daniela a jeho sourozence potom vlastně vychovávala ta maminka. Tavares opustil školu v 8. třídě a poprvé byl zatčen ve věku 19 let za útok spáchaný během nočního vloupání. Jeden přítel rodiny Tavaresových potom napsal souci, že Tavares je velmi upřímný a čestný mladý muž. Psal, že nevěří, že po skončení tady tohoto jednání, když mu bylo teda těch 19, takže ho ještě někdy někdo uvidí u soudu. Tavares byl tehdy odsouzen na jeden rok podmíněně a o pár měsíců později byl obviněn z porušení domovní svobody, držení zeleného listu, určitě vám dojde, co to je, a dostal dalších pět měsíců podmínku. O pár měsíců později byl následně obviněn z loupeže a odsouzen za porušení podmínky. Od poloviny konce 80. let byl ještě několikrát obviněn ze zakázaných látek výtržnictví krádeží. V roce 1988 se přestěhoval na Floridu za svým otcem, kterého teda velmi dlouho neviděl, v podstatě od té doby, co si ty rodiče rozvedli, když mu byly ty čtyři roky. Jeho otec se mu teda snažil nějak jako pomoct, co se týkalo jeho závislosti na různých látkách a taky mu sehnal práci, kde on se vlastně učil jako na sváře, dá se říct. Jenomže tady ty pokusy o to dostat toho syna tady z těchto problémů se úplně nevydařily, když byl Tavares přistižen s ukradenou šakovou knížkou. Později se vrátil do domu své matky v Massachusetts. Zhoršovalo se i jeho duševní zdraví a musel brát nějaké léky, včetně jednoho léku, který se používal i k léčbě schizofrenie. Nakonec 10. července 1991 Tavares napadl svoji matku dveře s bářským nožem. A během incidentu taky pobodal Richarda Pierce, který právě napsal tehdy ten dopis, jak jsem říkala, při jeho obvinění v roce 1985. Když dorazila policie, Tavares podle všeho tloukl hlavou do zdi a křičel, že to nemůže vydržet, že slyší hlasy a nemůže to vydržet. Později poskytl řadu vysvětlení, proč připravil o život svoji matku, včetně toho, že dostal před několika hodinami v baru nápoj, který obsahoval něco, co obsahovat neměl nějaké látky, prostě, a že dva přátelé jeho matky ho pravidelně nutili, aby se i s tou matkou zapojoval do nějakých intimních věcí, což se mu samozřejmě nelíbilo. V červnu 1992 se tedy přiznal k tomu, že ji připravil o život a byl odsouzen k 17 až 20 letům vězení. Během svého uvěznění podal četné žaloby a tvrdil, že byl obtěžován a napaden nápravnými úředníky za to, že je gay. V červnu 2007 byl Tavares propuštěn z vězení a přestěhoval se do Washingtonu. Jenže 17. listopadu 2007 střelil své sousedy Beverly a Briana Melkovi v jejich domě. Byl začen a tvrdil, že je připravil o život, protože mu dlužili 50 dolarů za tetování a že ho nerespektovali. V únoru 2008 teda už dostal jako do životí. To už měl snad dostat za tu matku, ne? V roce 2015, aby toho náhodou nebylo třeba málo, tak byl Tavares s vinným z případu Gayle Bolt, z 27. října 1988, která byla nalezena zakopana pod stromem na dvorku, tam, kde on dřív bydlel. Žalobci uvedli, že byla připravena o život kvůli dluhu, co se týkalo asi platby za nějaké zakázané látky. On se tady k tomuto případu přiznal několikrát. Napřed policií, když byl uvězněn v roce 2000, potom ovšem zase tvrdil, že ji připravil o život někdo jiný a tak. V každém případě odpikává si do životní trest a co se týká souvislosti s našimi případy, tak jako jsou tam jistá podezření, ale opět se prostě nějak jako neprokázali, no. Takže on jako měl očividně nějaký problémy, které možná byly ještě zhoršeny tím, že teda tam měl co dočinění s těmi různými látkami, takže asi jako byl schopný všeho, ale prostě neprokázalo se to. No a potom tady teda byl ještě jistý lisabonský pachatel. U něho jde o to, že neznáme jméno tady tohoto muže, kterého se uvažovalo, že by teda taky s tímto mohl mít asi možná něco společného. A byl to tedy pachatel, který se pohyboval hlavně v Lisabonu a kde v letech 1992 až 1993 připravil o život tři intimní společnice. Ale jako podle všeho se měl vyskytovat v Portugalsku, potom právě taky ve Spojených státech, v Dánsku, i v České republice, v Nizozemsku a v Belgii. V každém případě první dětí byla 22-letá Maria Valentina přezdívaná Tina. A to byla nalezena 31. července 1992 ve Povoa de Santo Adrio, ležící v kaluži červené tekutiny. Byla škrcená a řekněme, že teda jako to tělo taky nebylo úplně v celku. Zkrátka a dobře se dá říct, že některé její orgány nebyly tam, kde měly být. Další obětí byla 24-letá Maria Fernanda. Ta byla nalezena 27. ledna 1993 v Entercampos v Lisabonu, kde ji našli pracovníci železniční stavby, které pracovali na nedalekém železničním mostě. Zase to prostě vypadalo stejně. Některé orgány prostě byly pryč. Některé orgány byly prostě odstraněné. Třetí obětí byla potom 27-letá Maria Chao, obyvatelka Santo Antonio dos Cavaleiros severně od Lisabonu, která žila sama. Byla nalezena 15. března 1993, poblíž místa nálezu první oběti, přičemž ona se s tou první obětí znala, oni byly kamarádky a opět to vypadalo jako u těch dvou předchozích případech. Až na to, že teda v jejím případě byly pryč téměř všechny orgány. Všechny tyto oběti teda byly mladé brunetky a všechny měly jméno Maria, a podle všeho to byly údajně intimní společnice a údajně i teda užívali i nějaké zakázané látky. Jinak k tomu, co on jim teda udělal z těly, tak podle všeho byl použitý velmi ostrý předmět. Z největší pravděpodobnosti to nebyl obyčejný nějaký kuchyňský nůž, ale z největší pravděpodobnosti to byl spíš nějaký skalpel. Problém bylo v tom, že na těch místech činů se nenašlo zrovna moc důkazů, takže policie ve výsledku sice měla nějaké podezřele? ale jako, že by proti ním měla důkazy, no tak to teda jako neměla. Jinak koroner při zkoumání jeho zločinu uvedl, že tady tento pachatel byl pravděpodobně osamělý muž, který neměl nic společného se svými oběťmi. Taky uvedl, že nejspíš postupoval tak, že své oběti napřed teda srazil do bezvědomí nějakým úderem do hlavy, no a potom teda jim jako vzal ty části těla, které jim vzal, a že se možná ještě nějakou dobu zdržoval kolem těla, ale nezanechal žádné stopy. A jinak obličeje svých obětí zanechával nedotčené. Navíc, že všechny tyto zločiny byly spáchány v noci, některé už možná za svítání, což by zase vysvětlovalo, proč ho tam nikdo neviděl. Jinak, co se týkalo tady u tohoto pachatele, kdo by to mohl být, tak 30. listopadu 2011, 19 let po tady těchto případech, tak padlo jedno jméno. Ty mladý Joel, kterému bylo 21 v tajném příběhu, což má být snad nějaká reality show, kde jsou soutěžící 10 týdnů zavření v domě a každý soutěžící musí skrývat nějaké tajemství, zatímco všichni ostatní se musí snažit to tajemství objevit. Tak to tajemství, které ten Joel použil, tak bylo to, že on je synem pachatele tady těchto lisabonských případů. Jeho otec byl tady Jose Pedro Guedes, a policii tady tohle samozřejmě začalo velmi zajímat. A ten Jose se v podstatě před tím začením jako přiznal k různým podrobnostem online denníku Sol, ještě předtím, než ho teda ta policie zatkla. Jenomže tam byl problém v tom, že on už nemohl být odsouzen tady za tyto případy z Lisabonu, protože v roce 2008 uplynula promlčecí lhůta v Portugalsku. Ale byl začen kvůli možnému spojení s případem Filipy Ferreira v roce 2000 v Aveiru. Nicméně srovnání faktů a toho, co on vlastně vypověděl, tak odhalilo, že Jose asi úplně nebude tady tím lisabonským pachatelem. Policie navíc porovnala otisk dlaně, který pachatel zanechal na krabici mléka s otiskem Joseho ruky a zjistila, že se teda vůbec nezhodují. Chosé ve své verzi uvedl, že nevlastnil auto a jezdil s přáteli stopem do Lisabonu, přičemž se vracel autobusem o půl jedné ráno. Jedna intimní společnice však uvedla, že něco podezřelého slyšela až v jednu ráno, což by se nezhodovalo časově. Kose tedy za tyto zločiny obviněn nebyl. Byl tedy vyšetřován v souvislosti s tím dalším případem, s tou Filipou Ferreirou, ale nakonec i v tomto případě byl kvůli nedostatku důkazů propuštěn. Ještě teda na chvíli zůstaneme tady v Portugalsku, protože ve stejném regionu potom byly nalezeny ještě další dvě ženy, a navíc v letech 1993 až 1997 došlo ke čtyřem podobným případům v Nizozemsku, v České republice, v Dánsku a v Belgii. To vedlo úřady k domněnce, že by tady tento pachatel mohl být třeba řidič kamionu, který jezdil po Evropě, ale protože žádný z dalších potenciálních případů nebyl objasněný, tak to zůstává jen jako spekulace. Ale my se o něm bavíme právě proto, že existovalo vodítko, že by tady tento pachatel mohl být naším pachatelem z Bedfordu v roce 1988. V březnu 1993 dorazili do Lisabonu dva agenti z FBI. Přinesli fotografie a zprávy o podobných zločinech spáchaných v roce 1988 v Bedfordu, kde samozřejmě žije početná portugalská komunita. Podle teorie FBI mohl být pachatelem člen té portugalské komunity v New Bedfordu, který následně opustil město a odjel zpátky do Portugalska, kde se vrátil do práce. O několik dní později byl začen jeden podezřelý, ale ten byl celkem brzy propuštěn pro nedostatek důkazů. Rozdíl tam ovšem byl, těla těch obětí v Portugalsku byla dočiněním toho pachatele v jiném stavu, než těla v New Bedfordu, kde ta těla prostě zůstala normálně v celku, akorát ty holky byly podle všeho škrcené. Takže agenti nakonec usoudili, že tam asi nebude možné navázat nějaké spojení a že teda to zase úplně nemusel být on. Případ prostě zůstává nevyřešený, takže je těžko říct, jak to vlastně je. Kdo vlastně je tím pachatelem, jestli to je někdo z nich nebo není. Třeba se to časem dozvíme, třeba se tam přece jenom najde nějaká ta DNA a v databázi bude zhoda, ale v tuto chvíli nevíme, kdo to všechno spáchal. V každém případě, pokud vám video připadalo zajímavé, tak budu ráda za lajky, odběry, komentáře. Vždyť to znáte a jinak jsem ještě na kanále Fialová fakta, na kanále Creepy Flower a na kanále Sleeping Flower a taky jsem ještě na Instagramu na TikToku na mi Me No ale pro dnešek už by to bylo všechno. Mějte se krásně. A já se budu těšit zase příště u nějakého dalšího videa.